Já vás teď zdravím, dámy a pánové, chtěl bych vás tady dneska přitom dnešního prvního dílu na hru Tomb Raider. A tahle ta hra je jaksi už trošku starší. Není to ten nejnovější Rise of Tomb Raider, ale tenhle ten si chci zahrát, jelikož jsem ho nehrál, já jsem nehrál skoro ani jeden Tomb Raider. Takže pro mě to dneska vypadá novinka, je to zajímavé, já se k těmhle těm hrám vždycky dostanu třeba rok až dva až tři po tom, co vyjdou, takže fajnové naplánování, ale jako proč ne. Já si tuhle tu hru chci už dlouho zahrát, takže jdeme na to, takže já jsem novou hru, potom si dám tady novou. Ano, já jsem to tady jenom zkoušel, jak mají je detaily, ale asi dobře, takže já jsem střední obtížnost. Tak, užijte si hru. A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure, but instead, adventure found me. When life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. Ano, první, co se mohlo stát, tak nás jebli po hlavě. Tak jako, dalo se něco taky jako čekat, aby se, jsme se do toho příběhu vůbec nějak dostali. Tak, tady je spousta svíček, lepky, hezký místo, zase lepka, wow. Tady to vypadá moc hezky, opravdu, že jo, no, je to na kosti. Taky fajn. Kam nás to táhnou, tyjo. Jo, oni nás táhnou někam asi nahoru, asi nás taky věší jako tyhle ty pytle. OK. Počkat, jo, aha, klávesy. Dobře. Co mám dělat? Jo, aha, já to asi zapálím, nebo to tak aspoň vypadá. Aha, už hoříš. Kostra, ty krásu. Takhle bych skončil asi, teda takhle bych skončil Ivona, ne. Ne on. Já jsem se nějak špatně, teďka se nějak špatně nahýbám teda. Třeba mě takhle sám nějak. Tak. Takhle.
Teď už by to snad mohlo jít, nebo? Čuva, nám hoře nohy. Ty krás, tohle nevypadá dobře. Aha, on je to malý. Všude takovej kostí. A zrovna my spadneme do takového místa, kde prostě leží prostě random takovýhle cepin. Já nevím, jak to mám říkat, prostě úplně je takové malé železné kopí. Jsou tady asi nikam, dobře. Já už si tady pouštím vizi, to jsem našem chvíčka. Já dobře. Tak jo, tak kde pak se šlo? Jo, tamhle mrtvola. Ty krásu, co tady, něco tady je? Není? Dobré, to nám tady hoří. Ty tady je kus jelena, ty krásu, to vypadá docela dost nechutně. Tak jo, kam pak máme jít dál? Dobře, tady máme jít nahoru, ne. Tyjo. Co to sakra bylo? Tyjo. Dobře, tyjo. Aha. Tak jo. Dobře. Ty vole, oh, co mám dělat, co mám dělat? Aha. Padni. Cože? You come back, zpátky, já nepůjdu zpátky. Dělej, běž, co děláš? Nestuj a běž. Nestuj a pojď. Nestuj a pojď. Tak doufám, že ti nechytne hříva, Laro. Jak by se ti to asi moc nelíbilo teda jako. A tak věříme ti. Tady je to zase jsme. Z jakýho zadku jsme to zase vylezli. Najdi cestu ven, dobře. Cíl ukazuje sem. Aha, tak asi tady neprojdu. Doupě, vete šaku, ty vole, co ty za pindňoury? Aha, ještě tady jede. Že jo, jo. Tak pojď, zapal to. OK, je tady nějaká kolektor, nějaká věcička, je tady, leží tady, nevím, nevím, asi na... Tady nám to hoří taky. Jo, tady dole to něco nabralo a tady je to prázdné, takže tady to asi vyhazovat nic asi nemá, nebo co by to mělo. To je jako váha. Myslím. Dobře, něco tam napadalo. Takže slezeme. A pojďme se podívat, co nám to nabídne za možnosti. To. Takže zapálit. A strčit. Easy. No až teď si to všímám a tady jsou mini na ponorky. Ty vole, jako skoro bych to neudělalo. Aha. 250 zkušeností, dobrý. Aha, tak jo, letadlo. Tak jdem, pojď. Čau. Ty jo, tam to paráda. Wow, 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 wow. To se mi úplně líbí na hře, jak prostě tohle to uskakování, tohle to prostě vypadá úplně hustě. Tak jo, uskakuj. Hlavně skákej. Tady kus lodi nějaký starý. Pojď.
Nech tě. Bum. Pipky. Ty krásu. Jde dole. Pojď. Jde dále. Tak ještě tu chtěl tloučit, jo. Ty krásu, tohle nechápu, jak teda dělá. Wow, epický ostrov. Dobře, Tomb Raider. Hezky. Tak jo, 300 plus nových zkušeností. Hele, čvů? Ale Ivona to říká. A. Okay. Take it slow. Wow, počkej, tak mimo zase nechoď, jo. Dobrý. Počkej, wow. Teďkom mě teda projela hodně rychle krev v žilách. Jdem, pojď. Nezůstavej tady, no dělej. Ty je tady normálně plachetnice, ty. Hele, americké letadlo. Ty jo, to vypadá hustě. No, už to chápu, vám se přelíst. Hezký. Aspoň, že je tady to křídlo. Dobrý, chytli jsme se. Tak pojď, než se to rozpadne. Dobrý, tyjo, chytil jsem se. Já jsem mačkal totiž jenom klávesu. A je, počkej, nechci se kouknout nahoru, možná to bude padat. Jo, jak říkám. Dobrý, tady asi nic není. Tak pojď pak, Kristo. Ty jo, to je paržur. Sam's pack. A proč jsem skákal? Sam! They must have come this way. Já jsem mačkal Ečka, aha. Ona se nějak nechytla prostě. Jo, dobře.
No dobře, lidičky, já vám děkuji za to, že jste zhlédli tuto epizodu. Určitě natočím aspoň ještě jeden díl, aby se to trošku rozloustlo, ale jelikož dneska nemám moc už čas na natáčení, tak asi tady to dneska zabudneme. Je to taková rychlejší část, aspoň uvidíte trošku něco z Tomb Raideru. Možná ještě něco upravím, asi zapnu titulky, abyste to taky něco víc měli. A dobře, já vám děkuji a čau.